Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem šťastný. Dneska je totiž přesně ten den, kdy se veškerá ta dřina zúročuje a momentálně stojí v podobě toho žlutýho ďábla za mnou. Pod tou dlouhatánskou kapotou bije 450 amerických plnokrevníků. Navíc máme auto bez střechy, takže jsem schopnej si jejich charisma dokonale vychutnat. A o pohonu zadních kol se samosvorným diferenciálem navíc to asi nemusím říkat. Ostatně i on stojí za trošku takovou prapodivnou pověstí Fordu Mustang. Hned z kraje si ale můžeme povědět, že Mustang jako takovej za tu pověst úplně nemůže. Nebudu to už díl zdržovat. Určitě se těšíte a já ještě víc. Tak jdem na to. Ford Mustang je právoplatná automobilová legenda. Moderní reinkarnace se ale na první dobrou zrovna moc nepovedla. A tak musela severoamerická automobilka složit reparát, při kterém se zapracovalo především na dříve nečitelném jízdním projevu. Jak to dopadlo? Začneme motorem, který je teda hodně návykový. Má přezdívku Coyote a vznikl převrtáním původní 4.6, která do otáček ani omylem nešla s takovouhle chutí a rozhodně neměla takhle libovej zvuk. Kompresní poměr je už 12:1, takže kromě vysokého výkonu má taky velmi vysoký točivý moment. Výstupní hodnoty z něj 449 koní a 529 Nm točivého momentu. Takovejch nabušených koníků to by porazilo i stádo pivovarských volů. A nejsou to ani tak samotná čísla, jako spíš celkový projev motoru. Na evropský poměry je tohle prostě trošku něco jiného. To auto působí hrozně nespoutaně, působí neučesaně, působí neurvale. A celý je o tom svým brutálním motoru. A to se mi líbí. Nutno zmínit, že aktuálně sedíme už v modernizovaném provedení současné generace. A ta je zas o chlup posunutá, o chlup vyspělejší. Především co se tuhosti týče. Ano, je pravdou, že verze bez střechy je na tom logicky o maličko hůř. Ale pokud znáte americká auta, budete ze způsobu fungování Mustangu Convertible velice příjemně překvapeni a bude se vám líbit, jak tohle auto drží pocitově pospolu. Schválně, přejezd. Žádný kroucení. Na pokyny volantem reaguje Mustang GT i ve verzi kabriolet. Až překvapivě přesně a s překvapivou hbitostí. A na to, že sedíme v autě, který váží 1850 kg, tak když se vám trošičku někde rozúteče a jedete maličko svižnějš, je i překvapivě čitelný. Tak kde teda vězí ten zakopaný pes? Proč má Mustang takovou pověst, jakou má? Ono to auto působí jako takovej mohutnej, masivní kus železa. Jako věc, se kterou hned tak něco nehne, kterou lecos nerozhodí. A právě to je ono. Za líbeznýho zvuku 5 litrů a s větrem ve vlasech vás tohle auto dokáže až překvapivě rychle ukolíbat. A to i ve chvílích, kdy už nejedete úplně pomalu. Ono se to prostě nezdá, ale tady, když člověk jenom maličko šlápne na plyn, tak čísla na rychloměru letějí vzhůru raketovým tempem a máte tam brzo trošku víc, než byste možná měli jet. Jenomže v tom poctivém kusu železa si připadáte perfektně obklopeni. Cítíte, že jedete autem, který je stabilní, který se dobře chová a kterýmu věříte. No a teď si vemte, že jedete trošku rychlejš, jste ukolíbaný tím, jaký kus železa řídíte, no a jste v zatáčce. Samozřejmě, že můžete trošku dřív přidat ten plyn. Přece jedete velkým, mohutným autem. Jenomže vzadu je porce točivého momentu tak obrovská, že to auto, tam zaplou stabilizaci, všechno. Jenom takhle přidám
a musím reagovat volantem. Ta stabilizace to sice pochytá, ale vezměte si, že bude vlhko, vezměte si, že nebude takhle pěkný asfalt a nepojedu těch svých 50, co jedu teď, ale pojedu 120. Tak najednou má ta stabilizace hodně práce a pokud náhodou jsem si věřil natolik, že je vypnutá, no, děj se vůle boží. Navíc se okamžitě dostáváme taky k odezvě na plyn. Ono to auto je schopný vystřelit, zvlášť v ostrých režimech, dopředu daleko dřív, než je běžný řidič z běžného auta zvyklý. Ta reakce je naprosto fantastická. A opět točivý moment instantně proudí na zadní kola. No a v neurovalých rukách, když se k tomu autu budete chovat jako blázni, tak to znamená jasný smyk. Tím neříkám, že se testovaným autem nejde dobře svíst. Jenom na takovou porci točivého momentu už to chce nějakou tu zkušenost a zatraceně rychlý ruce. Navíc on Mustang, jak je těžký, tak nestačí pouze nějaký reflexivní kontra, takzvaně narychlo, dobrý, zachránil jsem to. Ale vy těma svýma rukama musíte být za prvý rychlý a za druhý velmi přesný, abyste to dohonili tím správným směrem. A když ne, tak skandál je rázem na světě a diváci při odjezdu z Cars and Coffee padají k zemi. Sakra ne, když sedíte v autě, který má 450 koní, tak buďte prosím trošku ve střehu. Jedete v hodně ostře nabitý zbraní. Ale když ve střehu jste... tak je to prostě radost. To je strašně silný to auto. To je strašně silný auto. Já se nedivím, že jsou ty lidi schopní to nabourat. To se fakt nedivím. Ono to auto, jak váží docela dost, tak když už opravdu nastane nějaký přetáčivý smyk, tak ono nevybočí 10 cm. Ono vybočí přesně tolik, kolik vy jste přidali. A protože je strašně silný, tak jste většinou přidali fakt strašně hodně. Takže vybočí kolik, prostě musíte hodně rychle točit volantem. A nebo být delikátní na plynu, což vás tohleto auto naučí a proto ho já osobně miluju. Pro tu jeho odezvu a proto, jak se s ním dá pracovat. Jediný, co mu nechutná, je rozbitá česká okreska. Ono to cabrio se nezačne vyloženě kroutit, ale té pevnosti se prostě najednou dostavuje míň, než byste chtěli a zvlášť potom na výjezdech vám ta zadní náprava, i když má nezávislý zavěšení, umí chvílema tak trošku připravit nějakou zábavičku. Připomene vám starý časy, kdy Mustang opravdu takovýmhle způsobem skákal na nerovnostech. A on sice nezačne skákat, ale začne tak jako lehoučce cupitat. A opět to znamená, že vy musíte mít správně připravený reakce kontra, maličko odlevit na plynu, aby se ta věc pořád šíleným způsobem neděla a být hodně ve střehu. Chce to zkrátka dávku zkušeností a neustálýho respektu. Na druhou stranu, na hladký silnici to chce jenom rychlý ruce a tohle auto je čistá jezdící emoce. Pořád se ale nebavíme o nějakém lámání rychlostních rekordů. Bavíme se o svižný jízdě. A právě ta tomuhle brutálnímu plnokrevníkovi svědčí úplně nejvíc. Je to přece jenom cabrio, ve kterém si nechcete vychutnávat jenom samotnou rychlost, ale hlavně život jako takovej. Sundáme si okna a jdem poslouchat. Dáme si to od 4000. Mamma mia! Jak by řekl Emík, holy cow!
Ty vole, to auto jede tak, že máš pocit, že ti chce utrhnout hlavu normálně. Neučesaná Amerika. Co se týče převodovky, je to 10stupňový automat z dílny Fordu. Auto má navíc hned 5 jízdních režimů a tady si zvlášť můžete volit mezi režimy Drive a Sport. Takže je v tom tak trošku zmatek, těch režimů pro převodovku je hned 10, po každý se chová trošičku jinak. Jsou tady taky navíc pádla, reakce na ně, ta rozhodně není jako v moderních autech z Evropy, z Japonska. Nějak to reaguje. Ve sportovním režimu, když potom máte samozřejmě vyházený otáčky trošku vejš, tak je to rychlejší, ale stále ne rychlý. Každopádně k čemu bych chování té převodovky přirovnal? K nějaký jiný? No, asi spíš k Mustangu jako takovýmu. Ona k němu totiž výborně pasuje. On Mustang, i když už funguje, i když v režimu těch 80-90%, už je to výborný, velice svižný a funkční auto. Na limitu ne, na limit si kupte Focus RS nebo něco podobného z dílny Fordu, tak vás přesto chce stále tu a tam alespoň maličko vyškolit. No a ta převodovka, ta dělá vlastně něco podobného. Ona řadí velice hladce, velice plynule a občas taky ne. Ale k tomu autu to prostě pasuje. Je americky neučesaná, stejně jako já, stejně jako Mustang, stejně jako celý náš výlet. Ty vole, co ten rate ale? Co ten rate? Nevýhody tohohle auta. Spotřeba mezi 10 až 20 litry, v závislosti na vašem jízdním apetitu. Každých 100 km, neříkám vám spotřebu na 200, fakt to papá hodně. Některé plasty stále nejsou úplně nejlepší. To auto má na to 17 000, občas o nějakým slyšíte, tak to prostě je. Zavazadelník je fakt malej, dopředu přes kapotu není úplně nejlíp vidět. A co se palubních systémů týče, tak jsou tak trošku za zenitem. Navíc tady na panelu klimatizace mi nechybí ovládání intenzity ventilátoru. Nechybí mi ovládání výhřevu, odvětrávání sedaček, teploty, ale třeba kam si nasměřovat větrák. To už nemůžu. A když jsme jeli v noci, Lenička vypla displej, protože on je hodně světlej, hodně září, i na nejmenší jas pořád hodně září, tak vypla displej, chtěla si dát topení na nohy a opět ho musela rozsvítit. Jasně, je to prostě něco za něco. Jenomže kdo vám dá 450 ještě ke všemu takhle šťavnatých koní za ani ne 1,5 milionu v balení kupé nebo kabriolet s pohonem pouze zadních kol, s tímhle zvukem, s takovýmhle charakterem? Nikdo. Máte taky pocit, že byste ho chtěli zkrotit? Že byste to chtěli zažít, tu jeho sílu, tu jeho nespoutanost? Tohle auto je majetkem jedné půjčovny, ve který jsem vám dokonce vyhádal slevu a ta sleva činí 30%. Takže pokud ještě nevíte, co si koupit třeba na Vánoce, co koupit někomu, koho máte rádi, zážitky jsou v podstatě to jediné, co jsme schopní si odníst do hrobu. Ani majetek, ani nic podobného, ale ty zážitky prostě jo. A ty vole. Myslím si, že to stojí za to. Kor s tou slevou už je to za docela zajímavých podmínek, takže se mrkněte do popisku videa, já vám to tam celý hodím a pokud budete chtít Mustanga zažít v celý svý kráse s otevřeným nebem nad hlavou, tak směle do toho. To je takovýho charakteru. Tak delikátní motor, tak návykový nástup. Takovej hlad po otáčkách. Tohle je americké železo, které vás naučí si ten život do posledního doušku užít. Doufám, že s náma budeš co nejdýl, chlapáku. Přátelé, dojeli jsme do cíle. Já věřím, že se vám video s tímhle nespoutaným plnokrevníkem líbilo. Já jsem si to fakt užil. Není to nejrychlejší auto na světě. Není to o tom s ním honit nějaký časy, jezdit s ním na závodní okruh a podobně. Ale je to hlavně o té vášni, kterou za tím volantem zažijete a o těch božských emocích. Já se loučím a vidíme se zase příště. Tak čus.